naše vedení posádku gymnázia. Myslím, že to tady místí spolužáci vidět pro mě. Před začátkem prázdnin se na veslařské loděnici v Brandýse nad Labem sešli závodníci na dračích lodích. V pátek 21. června se konal přebor škol Brandýsa a Staré Boleslavy a o den později již čtvrtý ročník brandýských dračáků. Souboj posádek z okolí, ale i zdaleka. Brandýská dráčata, jak se říká nejmladší kategorii, dorazila ze všech škol souměstí, takže šlo o opravdický souboj jak v kategorii základních, tak i středních škol. Vítězem a brandýským dračákama se stávají studenti gymnázia Brandýs. Kategorii základních škol ovládla třetí základní škola Palachova. Já bych chtěl ještě všem poblahopřát, ale především mi dovolte poděkovat organizátorům. Já to klubu Kondor a všem tím, kteří tady dneska zabezpečili tuto akci. Kdo umí, umí. Takže. Děkujeme za všechny. Sobotní program posvětilo nádherné počasí a všech 15 posádek si užilo pravé dračí závodění. Na startovní čáru se postavily posádky složené vždy z minimálně 4 pádlujících žen a dalších 16 mužů. Našla se ale i 20 statečných žen, které startovaly pod názvem Dračice. Mezi další zajímavé posádky patřila Leontýnka, posádka nadace pečující o zrakově postižené. Finálová jízda se musela opakovat, protože o vítězství nejprve nerozhodla ani cílová fotografie. Titul brandejských dračáků nakonec vybojovala posádka Noemova Archa. A titul brandejští dračáci pro rok 2013 vyhrává... Na druhém místě se umístila posádka Futurisu. Bronz vybojoval Sokol Brandýs nad Labem. Ještě pár temp, dech se krátí, svaly trnou a jsou zlatí! Yeah!